Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter World, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody, u další tutoriálové epizody ze hry The Hunter Call of the Wild, tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě pro vás natáčím. Takže ještě jednou díky za vaši podporu. No a v dnešní epizodě se opět podíváme na nějaký základní mechaniky hry The Hunter Call of the Wild. a tentokrát to bude lovecký tlak a zóny potřeb. Takže si řekneme něco o tady těchto dvou základních věcech, které jsou důležitý pro všechny lovce. Ukážeme si, jak vzniká lovecký tlak, jak se ho zbavit a řekneme si, k čemu je dobrý znát Zóny potřeb. Tak. No ale předtím, než se na to pustíme, tak e, beru sebou rangera. E, nejlepší zbraň svého druhu a určitě rangera budete používat až do konce. Hry, to znamená, nebo takhle. Až já ho používám do teďka, Tak, to jsem chtěl říct. Kompatibilní předměty. Pokud to jde, pokud máte už tu možnost, tak si samozřejmě nakupte polymerový náboje a používejte polymerový náboje. Určitě ne tady ty s měkkým hrotem. Jednoznačně polymerový náboje mají tu průraznost 30, expanzi 4 a jsou na třídu zvířat 2 až 6. To znamená lišky, kojoti, na Ranch de la Royal jsou to třeba rysové, stejně tak na medvěd tajga a tuto pušku na tady tyto druhý zvířat budete používat v hůrt. Lepší zbraň tam není. Potom se samozřejmě snažíte dostat tady k tomu Stradiváriu, ale tam já v tomto případě potřebuju nazbírat 739 bodů do pušky a mám jich momentálně jenom 258. Ale jakmile to půjde, tak si koupím tady tohoto Stradivária a kompatibilní předměty a na něho potom budu chtít tady ty náboje s polymerovým hrotem. Zase, určitě náboje s polymerovým hrotem jsou podstatně lepší než ty z měkejšema. Tak, takže my jsme, si, my jsme si náboje pořídili. Teď si pojďme podívat do skladu. A tady ve skladu si vyhodím tady ty náboje s měkkým hrotem a nasadím si náboje s polymerovým hrotem. Jinak tady ve skladu si potom můžete, pokud to je, můžete změnit třeba typ oblečení. Tak, kde pak mám? Počkej, počkej, takže já chci postavu, já nechci žena, jak to, že mám žena, já chci muž. A dáme toto a Oblečení Remi Vorena. Tak, takže to máme. Je jasný, bude to stát stovku, tak to mě vůbec nevadí. Takže to máme připravený. No a my si dneska budeme povídat něco o zónách potřeb. A o tlaku. No a protože máme 13.32, což není úplně dobrý čas, tak já jdu sem. Přesunu si čas zhruba na 5.32, Stojí mě to sice 250 peněz, ale myslím si, že v této fázi z hry se mě to určitě vyplatí. No a půjdeme se podívat na jelence černovocacáky, kteří by teďka měli mít zónu potřeb pití a budeme je lovit tady kolem tohoto jezera. Takže tam si pěkně odběhneme a řekneme si právě něco o těch loveckých tlacích a něco o těch zónách potřeb. Jinak, jak jsem říkal, co se týče těch zbraní, pokud máte pocit, že vám to špatně střílí a nemůžete nic trefit, tak jednak je to možná tím, že nepoužíváte polymerové náboje, No a druhá je to samozřejmě tím, že nemáte určitě ještě tu zkušenost, nemáte ten grif a nemáte prostě ty zkušenosti. Rozhodně to není tím, že byste měli špatnou pušku. Jo, to znamená, někteří se ptáte u nás na Discordu, jakou, jaká je dobrá puška, kterou doporučujem. Hele, určitě to, co tady do začátku máte, a do desáté, dvanácté úrovně bych jako nic speciálního nevymýšlel. Měl bych toho rangera, měl bych toho stradivária a fakt bych se snažil pochopit ty základní zákonitosti tady té hry, ty mechaniky, jak to funguje, celovecký trák, jak se používají jednotlivé vábničky a další předměty, které tady jsou. Ale určitě to, že si pořídíte nějakou podstatně lepší flintu tak to vám asi v té dovednosti moc nepomůže. Fakt je to hodně o tom skillu. Takže to jenom k kterým zbraním. Určitě Ranger 243 a Stradivarius do začátku super zbraně a neměnil bych. A máme tady nějakého jelence. Jelenec Černovocasej, nekecej, jasný, v klidu, v klidu, kámo. Vytahuju vábničku. A pomaličku, potichoučku, kde pak seš, kámo? Já už ho vidím. Moje oko už ho vidí a on mě samozřejmě nevidí. Pojďme se podívat, to vypadá na samici. No, je to ona. Je tady někdo ještě jiný? Není. Tak, vytahuju flintu. Nemám tam ty náboje, co jsem si vyměnil. Takže inventář. 2.4 s polymerovým hrotem. Nasazuju do Rangera 2.4.3 a mezi tím mě ta samice utekla. <laughs> Tak pojďme, pojďme. Kam ona zmizela? Ona je tady dole, já uvidím. Tak, vytahuju flintu. No, tak to není dobrý. Pojď, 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 pojď sem, holka, pojď sem, holka. Tak, pojď, pojď. Nemusíš se rozbíhat. No ale ta skvrna tam bude dobrá. Tak pojď, pojď holka. No a samozřejmě za začátku střílím úplně všecko. Je to jedno, jestli je to samec nebo samice, protože za všechno jsou peníze a ty peníze jsou prostě strašně, strašně důležitý. Mrknem se, máme tady lovecký tlak, což je lovecký tlak po tady tomto samici jelence. Jenom si ji dostopujem. A tam leží. A tam leží. Super, hele. Opravdu, na začátku střílejte cokoliv takhle, nestřílel bych tady s tím rangerem moc ty losy. Hele, moc se to nevyplatí, budete mít z toho akorát starosti, nedáte ho dobře, utratíte zbytečně ty náboje a přece jenom je to prostě, je to drahý. Takže šetřil bych to a fakt bych se vydal na ty lence. Pojďme se na to podívat. No hele, trefený skoro dobře, chtěl jsem ho ještě víc na srdce, možná se mohl níž, každopádně... Máme 101 zkušenosti do postavy, 827 peněz jako hotovost a 44,78 skóre za zbraň. Ještě jednu věc, kterou jsem chtěl zmínit a sice uh, já jsem získal, uh, nezískal, tak uh, dovednostní body a perkový body tak, hele, do začátku určitě beru hnedka hledání stop, 1 dva a pak jdu tady znalosti stop, spojování teček, co se týče perkových bodů, tak jednoznačně na začátek svalová paměť, která vám v první úrovni odemče možnost připravit si další výstřel bez přerušení míření upušek pistolí a brokovnic. Takže pokud nebudete mít tady tento perk, tak nejste schopni zahrát takzvaný krobotu v double. My máme první úlovek za sebou, no a pojďme se teda podívat na to, co je to ten lovecký tlak. Takže lovecký tlak na mapě vznikne v té chvíli, kdy zastřelíš nějaký zvíře a potom v místě smrtelného zásahu vznikne lovecký tlak. Na mapě je představovaný takovýmto fialovým kroužkem. Čím víc zvířat v dané oblasti zastřelíš, tím silnější tam bude lovecký tlak a tím ta skvrna, ta fialová skvrna bude světlejší, až bude skoro úplně, úplně růžová. Znamená to, že zvířata se té dané, té dané oblasti budou vyhýbat. Jo, a pokud tam vznikne opravdu hodně velký tlak, tak potom ti tam i zaniknou ty zóny, a oni se tam toho fakt jako dlouho, dlouho z té oblasti budou vyhýbat a najdou si nějaké místo někde jinde a budou chodit na to pití nebo na odpočívání opravdu do nějakých jiných míst. Potom, až ti to vyprchá, tak se tam zase ty zvířata vrátí. Má to dvě výjimky. A sice, pokud střílíš lukem nebo kuší, tak vzniká podstatně menší lovecký tlak než střelbou z pušky. A stejně tak, pokud střílíš z lovecké stavby, což je posed, trojnožka nebo krytý pozemní ukryt, tak potom vzniká taky podstatně menší lovecký tlak. Takže opravdu a ještě když to zkombinuje, že střílíš z kuší a z posedu, tak to je opravdu třeba o. O 70% menší lovecký tlak než jednou střelbou puškou e, od stromu. No a jak se zbavíš loveckého tlaku? Hele, loveckého tlaku se zbavíš jenom tak, že Vytvoříš nějaké novej někde jinde a potom ty starý zaniknou. Lovecký tlak nevyčekáš, jakože by si spočkal hodinku a on zmizel. Prostě to se nestane. Je potřeba vytvořit někde nějaký jiný. Jak to funguje? Kdybychom si řekli, že na mapě můžeš vytvořit 15 loveckých tlaků a nevím, jestli to je to správné číslo, tak jakmile vytvoříš 16. Tak ten první zmizne. Jaký let vytvoříš sedmnáctý, tak, tak zanikne ten druhý. A takhle se ten lovecký tlak pomaličku bude přesouvat tam do těch míst, kde budeš nově a nově lovit. Takže není to opravdu tak, že bys pak chodil původinky po mapě a čekal, až to tam vyprchá, vyčpí a znova tam začnou chodit zvířata. Ne, oni fakt tam nebudou chodit, dokud tam bude ten lovecký tlak a ty ho musíš vytvořit někde jinde. Pokud vytvoříš lovecký tlak z toho posedu nebo s těma kušema nebo lukem, tak potom bude tady tento lovecký tlak vyprchávat podstatně rychleji než ten tlak puškou. Pokud teda někde třeba nastřílíš čtyři zvířata na jednom místě a vznikne tam opravdu veliký lovecký tlak a potom půjdeš v opodá, střelíš tam lukem jelence, potom losa, tak tyto tlaky zmizí dřív než ten velký lovecký tlak, který jsi vytvořil. Tak je potřeba si to na to dávat bacha, je potřeba si to hlídat a opravdu kontrolovat, kde vytváříš jaký lovecký tlak. A někdy fakt stojí za to jenom střelit si tam jedno, dvě zvířata a bodející. Samozřejmě, pokud se jdeš takzvaně napakovat a potřebuješ nějaký peníze, no tak tam vystřílíš celý sáru bizonů, ale je potřeba počítat s tím, že tam dlouho, dlouho žádný zvíře nešlápne. Takže to je ten lovecký tlak. Pojďme si ukázat, jak to vypadá v kodexu. Takže mapa, kodex, lovec, karta profilu a tady vidím, kolik mě zbývá do třetí úrovně. Jaký mám schopnosti 1 ze 13, přepadávač 0 ze 13 a jaký mám rozdělaný perky. A kolik mám score do kterých zbraní? Takže momentálně mám score 488 do pušky, do pistole nemám nic, do brokovnice taky ne, a do lukostřelby taky ne. Takže tady se snažím potom nazbírat těch 712 bodů tak, abych si mohl pořídit toho Stradivária. A to by mělo být i tím vaším cílem. Takže ještě jednou, kodex, lovec a karta profilu. No a my si pojďme povědět, co jsou to zóny potřeb. Takže vlastně všechny zvířata nebo každý druh zvířete ve hře má nějaký svůj denní rytmus, musí pít, jíst a odpočívat. No a toto dělá v zónách potřeb. Takže máme tři druhy zóny potřeb. Zóna potřeb pití, to je ta modrá, zóna potřeb krmení, to je ta zelená a zóna potřeb odpočinku, to je ta žlutá. Zvířata během dne tráví 90 času v těchto zónách, a těch 10 zbylejch e, vlastně spotřebují na přesun z jedné zóny do druhé. Takže většinou svý zvíře vždycky trefíš v nějaké zóně potřeb. No a my, když tady teda lovíme ty jelence černovocasí, tak se na to pojďme tady podívat. Tady je pěkná tabulka, kterou najdete u nás na Discordu u Krobota. E, pozvánka na Discord je v popisku pod videem. Napište mě, já vám řeknu, kde přesně ta tabulka je. Jelen... Černo -ocasí. Tady vidíte, že jelenec černoacasí má zónu potřeb odpočinku od 0 do 5 hodin. Od 5 do 9 má zónu potřeb pití. Od 9 do 1 má znovu zónu potřeb odpočinku od 1 hodiny do 17. má zónu potřeb krmení od 17. do 21. má opět pití, no a od 21. hodiny do půlnoci má jelenec Černoce, Černou ocasej zase zónu potřeb odpočinku. A ty zóny jsou někde jinde a on si tak prostě jako cestuje od zóny k zóně a pomaličku tak prostě ti jelenci dělají kolečko dokola. Takže hele, to je dobrý vědět, kde jsou ty zóny potřeb a potom se podle toho zařídit. Samozřejmě ty zóny objevíš jenom tak, že budeš naštěvovat ty, ty místa, budeš objevovat mapu a danou zónu objevíš jenom tehdy, pokud je v ní nějaký aktivní zvíře. Takže pokud má být někde zóna pití a ty tam přijdeš v době, kdy tam zrovna nejsou žádní jelenci, protože to není ten čas, tak tam vlastně tu zónu ani neobjevíš. Jo, objevíš ji jenom tehdy, když je aktivní, takže proto se vám třeba někdy stává, že přijdete k té vodě a oni tam žádný zvířata nejsou, no tak protože tam není žádná aktivní zóna, ale jinak obecně je dobrý lovit e, v zónách potřeb pití nebo obecně je dobrý lovit u vody protože jsou tam velký prostory, je to tam otevřený prostor, takže je tam dobře vidět. No a určitě tam vždycky, vždy tam někdo bude většinou. Buď tam budou pít jelenci, nebo tam budou pít kojoti, losy, nebo třeba vapitáci, ale vždycky se někdo nějaké té vodní ploše bude napít. Takže proskomávejte mapu, hledejte zóny potřeb, no a pokud lovíte, tak určitě využívejte minimálně ze začátku ty zóny potřeb pití, protože opravdu je to to nejjednodušší. Pokud v daném místě vystřílíte hodně zvířat, tak pak se stane to, že vám tam ta zóna zmizí. Jo, a oni tam budou chodit jí pít, ale vy si musíte pamatovat, že to tam je. Navíc taková věc, pokud je u nějakého jezera nebo někde je nějaká zóna potřeb, a když budeme mluvit o tom pití, pití a mají to tam jelenci, tak je dost pravděpodobný, že potom večer to tam budou mít třeba kojoti nebo to tam budou mít vapitáci. Takže hledejte zóny potřeb, prohledávejte mapu, no a pokud chcete vědět, kde jich je víc, tak přijďte k nám na Discord. Další věc, kterou jsem vám chtěl říct, než tady toho losa, tak ono to není momentálně vidět z těch mých videí a hra má takovej zajímavý bug a sice, že není slyšet zadržení dechu. Když se podíváte na nějakými starší videa, tak tam je to pěkně slyšet, že vždycky při střelbě musíte zadržet dech. Nevím, jestli to víte, protože, jak říkám, ono to dneska z těch mých videí není patrný, ve hře je bug. Takže pokud stisknete klávesu Shift, tak vlastně v postava zadrží dech na nějaký 3-4 sekundy a tím se vám vlastně ustálí míření a máte podstatně jednodušší střelbu, než přestane se vám tak jakoby přestane se vám třepat jakoby ta muška a ta flinta obecně takže toto si říkám, že možná může být občas váš problém no a jinak, my si tady zkusíme ulovit losa chtěl jsem vám ukázat, že i s rangerem 243 Dokážete docela dobře ulovit losa. Jediný problém je, že nesplníte kontrolu úlovku, protože Ranger 243 nemá ty správný náboje na tu správnou třídu. Má náboje na třídu 2 až 6 a los je vlastně třída 8. Takže všechno tady bude v pořádku, jenom já dostanu nějakou suspendaci za tu trofej, protože nesplním tu kontrolu úlovku a to znamená, nevyužiju tu správnou zbraň. Ale hele, dobře trefený svál, pravá plice, srdce a hlavně je za to dobrých 145 zkušeností, 881 peněz a nějakých 36 bodů do zbraně. Takže hele, to jsem vám chtěl jenom ukázat, že opravdu i tím rangerem, je to teda na docela krátkou vzdálenost 36 metrů, ale i s tím rangerem se vlastně dá dobře trefit ten los evropský. Navíc, oni ti losy, oni jsou jako slepí jak patrony, jo. Takže oni možná dobře cítěj, nevím jak slyšej, ale vidějí hodně, hodně špatně. Tady máme dalšího losa, dalšího samce. A tady si opět ukážeme, že prostě jo, i, i tím rangerem seš schopný dát toho losa. Ale jako na 300 metrů bych si to vůbec netroufil, protože toho jen tak polechtá, on odběhne. Jo, já jsem se zase dostal hodně, hodně blízko tomu losovi. A tady vidíš, že jdu proti němu, jo vůbec to s ním ani nehne. Buď je tak zažraný a spíš si myslím, jestli tady toto není on nějaké jako, nechci špatně nevidí, těžko říct, ale i tady se teďka nám podaří docela dobrá rána na toho losa, počkáme teda, až on zvedne tu hlavu, jestli teda on to není, není, není takový trošku, já mám pocit, jestli <laughs> nestrká hlavu do písku. Tak a teď přichází naše šance a kámo, máš to tam, výborný. A tady se nám vlevo rozběhly ještě nějaký zvířata. Hele, hele, tady jsou, tady jsou vlevo. Pozor na ně. Pozor, pozor. A ty to dostaneš, kámo. Lub A vypadá to zajímavě. A já si myslím, že taky zasl. Nezasl pohni, ale... Hele, pojďme se podívat na to, jak dopadla ta střelba po tom losovi. Jo, tlak tam máme za oba dva, to je super a tady máme, jo, tak toto vypadá na pěknou barvu, takže, hele, dostal to, je potřeba ho jenom teďka dostopovat, ale myslím si, že to by neměl být nějaký zásadní problém a určitě to byla dobrá rána. Hele, a neutekl daleko, jo, neutekl daleko, takže opravdu pokud ho dáš jako zblízka, tak i tím rangerem ten los jde dobře, dobře jako skolit. 40 met a toto je nádherný srdce, nekecej, no tak toto byla hodně, hodně dobrá rána. Tak to jsem ani nečekal, že to tam tak dobře. 171 na zkušenosti, 36 do zbraně. Hmm, ale jo, jo, hele, vidíš, že i toto se dá s tím rangerem. Není potřeba mít nějaký, nějaký kenningy nebo něco takového. No a my se pojďme podívat ještě na toho jelence, protože podle mě i ten jelenec černovoca sej tady bude. Já jsem ho tak dobře, opravdu dobře trefil za té chůze. Tak kde pak seš, kamaráde? Na, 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 na. Nemůžu najít tu sopu Tady, tady je barva Jo, a dostal to dobře Tady už to poznáš, že jo Podle té skvrny to už my lovci jakoby poznáme Takže pojď, pojď, pojď pašáku No a už je tady ta trofej Ok, tak co to bylo Samice nebo samec A, ah, samec, dvojka triviální Výborný, výborný Na 76 metrů a dobře trefený Jo, za běhu, super Tak to se povedlo No a mně se v tom dnešním lovu podařilo nastřádat dostatek bodů na to, abych si tady mohl ze skladu vytáhnout Stradivária, takže budu mít další zbraň a Stradivarius je ta správná zbraň právě na ty losy a na ty medvěry. Tak, pojďme si k tomu koupit jenom kompatibilní předměty. Asi žádný nemám. A, bacha, tady ještě budu potřebovat nazbírat 1066 bodů na pušku, mám 743, abych si mohl koupit ty polymerový náboje s polymerovým hrotem, protože jedině ty poliméráky jsou to, co na ně bude zabírat, ale já si koupím i s tím někým hrotem a uvidím třeba s tím taky něco lovím. Každopádně, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn, no a budu se těšit u nějaké další epizody ze série The Hunter Call of the Wild. Mějte se fajn a zatím čau.